Se podívej, přece nebudeme stavit žádný mrakodráp. Spíš rybářskou baštu. Každý problém v chalupě. Jak je to dlouho, co jste říkali, že uděláte z rybníku koupaliště? Se dá zvládnout. Sem budou jezdit turisti, vonoclehy bude frmol. S dobrou náladou. Milí přátelé, dovolte, abych vám představil družstevníka Humla Evžena. Obľúbený. Humla se brali. Ne, proč? Mě se ptejte, já s ním bydlím. Chalupáry. V neděli o 21. na Markýza Klasik.